jsme rádi, že jste si na nás udělal čas a navštívíte nejen naši školu, ale i město, kterému se přezdívá Salon republiky. Já vám položím hnedka první otázku. Průvodce Prahou. Co si pod tímto pojmem máme jako děti představit v dnešní době internetových průvodců a stránek na sociálních sítích? Co znamená průvodce Prahou? Je to živá osoba, která provází tím městem. Samozřejmě já taky používám různé průvodce na mobilu, ale když tam člověk může interagovat s někým, kdo to zná, tak je to přece jenom pořád ještě lepší, tam ten lidský prvek. No a průvodce Prahou, já to mám jako koníček, protože pracuji někde jinde, ale tohle to mě baví, to provádění, takže si vždycky najdu nějaké hezké místo, které si myslím, že by stálo za to představit, hlavně dětem a rodičům a ukazuji jim ho. Dobře. Narodil jste se a žijete v centru Prahy. Je to hlavní důvod, proč provázíte? Co vás k tomu přivedlo? Myslím si, že ten důvod, že jsem z Prahy, z centra, takže přispěl k tomu, že to město mám tak rád, protože si ho pamatuju opravdu od dětství, když jsem tam pobíhal ze základní školy, z mateřské školy. A je to možný, ale kdo ví, možná, že i kdybych se narodil na sídlišti, že by si ta Praha mě stejně získala, ale já si troufám tvrdit, že tím se prohloubila ta láska k tomu městu právě o to víc, že jsem z toho centra. Co od vás vlastně očekávají návštěvníci Prahy, kteří se objednají procházku s váma? No, to je hezká otázka. Já si myslím, že očekávají to, abych je lehce nakazil tou svojí vášní k těm místům. Určitě, když se bavíme nebo si píšeme mailu, tak chtějí vidět něco, co se normálně nevidí, chtějí se dostat někam, kam se třeba člověk normálně nedostane, nějaké zajímavé informace. No a na mě je, abych z těch informací, které mám, zkusil vytáhnout ty, které to publikum bude bavit. A ono, vždycky ta každá procházka je jiná, právě i z toho důvodu, že člověk vidí, na co to publikum reaguje, a když vidím, že se třeba zajímají o legendy, tak to spíš směřuju k legendám. Pokud tam je třeba skupina, která probírá architektonické slohy, tak se spíš věnuju architektuře, takže je to, pokaždé je to jiné a člověk se musí nacítit a navnímat na to publikum. Stalo se vám někdy, že jste nedokázal odpovědět na nějaký dotaz a jak jste to případně řešil? No, tak teď nevím, jak bych odpověděl. Takže se mi to stalo právě teď. Jasně, že se to stalo. Buď to přiznám, jakože opravdu nevím, protože já nejsem chodící encyklopedie, takže spoustu věcí nemám úplně zmáknutou. Na druhou stranu tím, že dělám procházky hlavně pro děti, tak děti se většinou ptají na věci, které dokážu zodpovědět. Proto mě to také baví mnohem víc než provádění dospěláků, protože tam ta pravděpodobnost toho, že se mě někdo zeptá na nějaký letopočet nebo na nějaké jméno, tak bych se mohl dostat do úzký, ale děti většinou se ptají na něco úplně jiného, kde ani vlastně nejde o to, co je pravda, ale třeba na nějakou představu, nebo jim to něco připomíná, nebo si rozehrajeme hru prostě na fantazii. No a tam člověk může mluvit bez jakýchkoliv problémů. Při procházkách Prahou se také věnujete aktivitám. Jakou mají děti nejradši? No, často aktivitu zařazuju třeba nějakou sportovní, třeba běh, když vidím, že už jim klesá pozornost, nebo třeba když je to procházka v zimním období a vidím, že už je jako zima, tak si dáme sprint z jednoho místa k druhému.
někdy to zaobalím i do toho, že se jakože schováme rodičům, což je legrace jenom v první fázi, protože pak se velice rychle rád vrátím k těm rodičům, aby si ty děti pohlídali. Takže tyhle ty sportovní věci tam lehce zařazuji a teď mě už nic jiného nenapadá, ale určitě tam budou i další než jenom běhání. Padl vám nějaký zajímavý a neobvyklý dotaz? No, ty dotazy zajímavé a neobvyklé určitě jsou. A teď bych měl asi říct nějaký příklad, že jo? A já si teď na žádný nevzpomenu. Ale právě od těch dětí tam padá celkem dost. Třeba mě teď napadlo, že mám velice rád otázky neobvyklé. Když se třeba jsme se bavili o Národním divadle, tak jak se tam vyměňují žárovky v tom lustru. To je právě neobvyklý dotaz pro ty děti, pro mě jako pro průvodce už je to celkem běžná věc, nicméně já se snažím vždycky tu otázku otočit na ty děti a ptám se jich, jak by to udělali. A to jsou neobvyklé jejich odpovědi, kdy zase se rozehraje ta fantazie a oni teď tam střílí různé možnosti, jak by se dostali tam nahoru do té velké místnosti, co by všechno použili. No a to je velká legrace. To by mě nenapadlo se optat na žárovku, jak se to vyměňuje. No a to je možná proto, že jsi ještě nebyla u nás v Národním divadle v Praze. Nebo byla? Asi jako malá jsem tam byla. Tak až se tam podíváš pak příště, tak se podíváš nahoru a řekne a uvidíš tam, že tam nějaká nesvítí a teď si řekneš, jak by se to tam vyměnilo. No. Jaká je vaše nejoblíbenější památka nebo místo v Praze? To je otázka, kterou moc nemám rád, protože ono se to mění. Nicméně jsem připraven na tento druh dotazů a mám moc rád Anežský klášter, který je v centru Starého Města. Je to blízko místa, kde neustále rodiče moji žijí a často jsem kolem toho chodil. A hlavně je to místo, které je trošku stranou od turistického ruchu. Takže pár ulic odtamtud je Staroměstské náměstí, které bývá hodně přeplněno, ale tady v Anežském klášteře je ten duch toho místa zachován, že člověk se tam i kolikrát dostane úplně sám a když se prochází těmi gotickými prostory, tak to má ještě i tu atmosféru. Tak Anežský klášter. Překvapí vás ještě Praha něčím? No překvapí. Člověk má pocit, že to město zná, ale pak se dostane do míst, kde buď třeba nikdy nebyl, anebo tam byl a zapomněl, jak vypadají, anebo mě překvapují různé třeba reliéfy na budovách nebo nějaké venkovní výjevy, kterých zase buď jsem si jich všimnul v minulosti a pak jsem na to zapomněl, anebo jsem nikdy tam hlavu nahoru nesklonil. Takže překvapuje mě pořád a pořád je to neutuchající studnice zajímavostí. Co kromě provázení Prahou děláte rád? Co rád dělám, kromě provázení Prahou? No, rád si třeba o Praze čtu, potom mám moc rád audioknihy, protože dávám přednost poslechu, takže když se přesunuju z místa na místo, tak nebo když třeba chodím cvičit, tak řada lidí, kteří tam jsou se mnou, tak do sluchátek jim hraje nějaká motivační hudba a já si tam dávám prostě rozhlasovou dramatizaci, nějaké povídky, tak to mě baví. No a i nějaké takové ty filmy, divadla, kultury a tak. A cestujete rád? Jo, cestuju. Dokázal bych si představit i to, že bych cestoval více.
Nicméně vždycky si říkám, že řada lidí se snaží poznat v rámci cestování zajímavá místa, která jsou daleko, a přitom konkrétně třeba ta Praha nabízí spoustu těch míst, které člověk vlastně vůbec netuší, že tam jsou, takže já se snažím cestovat i po lokalitě pražské a vlastně pořád objevuju něco zajímavého. A to mě pak baví to ukazovat i těm takže dalším. nejraději cestujete po Praze. No, nejraději. Kdybych si mohl vybrat, tak bych třeba se vrátil do Spojených států amerických. Tam to bylo moc hezké cestování a je tam řada míst, které bych chtěl vidět. V Asii jsem třeba nikdy nebyl, taky bych si dokázal představit, že bych si to tam procestoval, ale vlastně jsem naprosto spokojen s tím, když o víkendu zůstanu v Praze a projdu si tam nějaký neznámý třeba hřbitov s kostelem, tak mě to také udělá radost. Přijel jste za námi do Svobodných dvorů. Měl jste čas jako profesionální průvodce zjistit si, čím by tohle místo mohlo být zajímavé? To jsem si nezjišťoval. Ale asi si to zjistím teda, jo, protože tato otázka nezůstane nezodpovězená a než dneska půjdu spát, tak budu oléhat s tím, že si něco nastuduju. Jo. Kdyby náhodou se mě někdo na to zeptal znova, tak abych věděl. My jsme si pro vás připravili drobný dárek, kde najdete knižního průvodce po našem městě a také školní časopis, na kterém se podílíme. Hezkou tašku, takže tady předávám. Tak to je hezké, děkuji moc. A děkujeme vám za návštěvu a budeme se těšit na další setkání v Praze. Skvěle, já moc děkuji za pozvání, děkuji moc za prohlídku tady té školy a rád se zase v Praze s vámi uvidím. Se školou, se třídou, konkrétně s tebou. Tak jo, děkuji.